Myslím si, že jsme konečně předvedli to, na co máme. A určitě nám to pomůže i do dalších utkání. Co se týče sebevědomí, jedeme na těžký zápas do Kopru, kde určitě chceme bojovat o další dva body. Takže jak říkám, zápas super. Chyby jsou tam samozřejmě po každý, ale myslím si, že jsme jich hodně eliminovali a že se to podařilo. Tak bylo jasný, že v současné situaci to dřív nebo později zasáhne do naší extraligy, takže nadšený z toho nejsem, ale že by mě to překvapilo, to určitě ne. Takže uvidíme, doufám, že se kluci dají brzo dohromady a budeme moc normálně pokračovat.